Jeho nahození je gólové, tak domácí se přece jen dočkali. Dvě vteřiny před koncem přesilovky. Juraj Mikuš se s ním nepáral a jeho nahození je gólové, čas 29:48. Domácí fanoušci mohou roztočit své šály. Juraj Mikuš a jeho třetí trefa sezóny. Ta přesilovka. Vypadá to, že skutečně tam nebyla teď pravděpodobně skutečně čistý průstřel slovenského Pekka. No. Čas